Představte si místo, kde se každý pohled na zasněžené vrcholky a divokou přírodu stává nezapomenutelným zážitkem. Kde každá stopa ve sněhu vypráví příběh odvahy a objevování. Je to svět, ve kterém se sport setkává s přírodou v její nejčistší formě. A teď si představte, že jste součástí tohoto příběhu. Vítejte v ráji snowkitingu, kde se vaše sny o létání na sněhu a nekonečném dobrodružství stanou skutečností. Vítejte na Hardangervidě v Norsku. Vyzvedneme vás přímo na letišti. Ubytujeme v luxusní chatce s vlastní saunou. Budeme vám chystat parádní snídaně a fantastické večeře při zvuku praskajícího dřeva v krbu. Pro večerní zábavu máme množství společenských her. Za více než 10 let celou oblast perfektně známe. Díky tomu vás každý den dovezeme na nejlepší možné místo na snowkiting. Samozřejmostí je možnost zapůjčení kvalitního vybavení a kurzy snowkitingu pod vedením zkušených a vždy přátelských instruktorů. Podmínky na Hardangervidě bývají skvělé. Může se ale stát, že fouká příliš silný vítr, je špatná viditelnost nebo uzavřená cesta. Nevadí. Máme i další možnosti, kde si zajezdit. Třeba na jezeře přímo u chaty. A kdyby snad vítr nějaký den nefoukal, v takovém případě můžete vyrazit na ski Alpech prozkoumat okolní svahy nebo využít precizně upravené tratě pro běžkaře. Pro výletníky jsou k vidění nádherné vodopády Veringsfossen a otužilci se mohou vykoupat v nejbližších fjordech. Za zábavou občas vyrazíme i do nedalekého městečka Geilo na sjezdovky nebo do Herny. Jako třešničku na dortu si můžete užít jízdu na bobech a lehký freeride mezi stromy. Tak na nic nečekejte a pojďte s námi na snowkite trip do Norska.